Po Litoměřicích a Roudnici nad Labem bude mít také Štětí vlastní půjčovnu loděk. Na rozdíl od obou zmiňovaných měst se ve Štětí vydali jinou cestou a na provozování se dohodli se stále se rozšiřujícím veslařským oddílem. My poskytneme šlapadla a loďky veslařskému klubu vlastně bezplatně s tím, že oni je budou provozovat. Je to nevýdělečná činnost, takže je to taková spolupráce mezi městem a veslařským klubem. Zastupitelstvo města uvolnilo 150 tisíc korun na základní vybavení půjčovny, která bude zatím nabízet šlapadlo, lodičku s vesly nebo malým přídavným motorem. Nově dovezené šlapadlo z Itálie je navíc podle zástupců výrobce nepotopitelné a tím vysoce bezpečné. Díky té konstrukci nové technologie, že neleze na rozdíl od toho laminátu, nemůže prasknout, neudělá se do ní díra, to za prvé, a za druhé je tam další vylepšení. V zadní části tohoto šlapadla jsou dva montážní otvory, a těmi otvory je celý ten vnitřní prostor naplněn malými plastovými míčky, něco jako pingpongové míčky, které vlastně potom zabezpečují v případě jakéhokoliv nepředvídaného nebezpečí, že to skutečně prostě nelze potopit. Vybudování půjčovny, která začne svůj provoz začátkem září, odpovídá dlouhodobému strategickému plánu města. V případě velkého zájmu by město mohlo uvolnit na příští rok další peníze pro její rozšíření. Nelehký úkol si s nástupem do funkce přece vzala splnit vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví městského úřadu v Roudnici nad Labem Lucie Černá, totiž zvýšit kontrolu nad vyplácením sociálních dávek. Po 3 měsících se dostavují výsledky, často pochopitelně k nevoli žadatelů. Samozřejmě nejsou pozitivní ohlasy, ale jakož se snažíme o nějaké splňomocňování klientů a klientek, takže aby brali i tu zodpovědnost sami na sebe a neházeli na stát a na obec jako takovou, na nás jako sociální pracovníky a úředníky. Takže občas ke konfliktům samozřejmě dojde. Úřad se při vyplácení dávek striktně drží platných zákonů a jimi daných kritérií. Dávky okamžité pomoci v hmotné nouzi je ovšem třeba posuzovat individuálně. Při žádosti o dávky na bydlení musí mít například žadatel platné trvalé bydliště, což mnohdy nebývá. V takových případech často dochází ke střetu s úřadem. Ze zákona je daný, že musíme jít na sociální šetření, takže vlastně oni podají žádost a ten daný úředník, úřednice jedou do té rodiny a posuzují, zda mají nárok, nemají nárok. Samozřejmě třeba zavoláme, pokud víme, že jsou zaměstnáni nebo spolupracují s nějakou organizací, tak si zjišťujeme informace z tohoto hlediska. K vyostřeným konfliktům s nespokojenými žadateli o dávky dochází i přímo na úřadě. V těchto případech musí občas zasahovat i městská policie. Projekt s názvem Zvýšení kvality života obyvatel a fyzického prostředí místní části města Lovosice zdárně pokračuje. Na přelomu července a srpna dosáhly zhruba 20% dokončení stavební práce, které mají zušlechtit prostředí vymezené ulicemi Obchodní, Nádražní, U nadjezdu, Okružní a Terezínská. Probíhá druhá etapa ulice U nadjezdu, kde se provádí komunikace, chodníky, respektive zámkové dlažby. Jsou provedeny veškeré podzemní inženýrské sítě, to znamená rozvody veřejného osvětlení v celé lokalitě stavby, to znamená i v ulici Nádražní, Obchodní a Okružní. Zároveň v ulici Terezínská jsou zrealizovány chodníky, rozvody kanalizace a odvodnění uličních vpustí. Rozsáhlou rekonstrukci zatím neprovázejí výraznější problémy. Rovněž obyvatelé, který se dotýká, respektují práce a například parkování disciplinovaně přizpůsobují průběhu stavby. Pouze v ulici Terezínská narazili stavaři na problém s plynovodními přípojkami, které bude nutné kvůli kolizi s chodníkem přeložit. Znamená to zdržení v řádu asi 2 měsíců v té dané lokalitě pro dokončení těch chodníků, protože správce sítě vyžaduje zpracování projektové dokumentace, přeložky té sítě, bude se provádět přeložka za provozu, to znamená bez omezení spotřebitelů a finančně ten objem navýšení, to znamená nějaká více práce spojená s přeložkou, je řádově 350 až 400 tisíc korun. Polovinou srpna započnou práce třetí etapy projektu v ulici U nadjezdu a na přelomu září a října realizace ulic Obchodní a Nádražní. Větší dopravní komplikace se v důsledku stavby neočekávají. Čtvrtý ročník srazu historických plovoucích vozidel probíhá od 13. do 15. srpna v Píšťanech u Litoměřic. Přijďte se podívat na přehlídku motorových obojživelníků.